No, nehejbej s tím. A pak můžeš ten obraz, to už natáčí video. Jo, to pak je aulinko. No a pak to můžeš udělat, že ten obraz uděláš uprava, oříznout, víš, to video. A třeba z video zvětší, bude mít takovou masačku. Ne, když to bude dost ostrý, víš, tak pak i když to zvětšíš, a nehýbej s tím, že tím jak pohneš, už se to zdemonstruje. To je jedno, jestli to je prostředku, víš, to pak uděláš takhle výře, víš třeba, a tím se to zvětší. Jsi měla hlad, viď, aulinko? To ty všechno nazýváš aulinka. Ty jsi taky takový aulíňák, víš? Jo. To už papáš tak 2 minuty, no. No a co potom s tebou, aulinko? Už nemáme žádný box. V úterý budou teploty letní, ve středu i tropické a ještě Tak teplejší to bude čtvrtek, nakrmí. ale už